Milí bratři a sestry, dnes jsme se rozhodli vás uvítat trošku jinak, protože končí prázdniny. Dneska máme 1. září, je to takový zvláštní den. A zvláštní budou též i dnešní bohoslužby, protože během našich bohoslužeb bude nejenom mládež, dorostová mládež a mládež, ale budou také i naše děti s námi na bohoslužbách, takže ty bohoslužby budou vypadat trochu jinak. Já děkuji dorostu a vedoucím ohledně poděkování za vedení taboru a tak dále. Já ještě k tomu se vrátím, protože samozřejmě to nebyl jediný tabor, který se konal během léta. Budeme na to také pamatovat i v modlitbách. A já vás zdraví dnes chci uvítat krátkým slovem z přísloví. Prosím, povstaňte, přečtu slovo krále Šalomouna, ale samozřejmě je to slovo, které měl právě z boží moudrosti, kterou chceme přijímat i dnes, i po celý nový školní rok, který je před náma. Král Šalomoun řekl, bláze člověku, jenž našel moudrost, člověku, jenž došel rozumnosti. Náš Pane, my ti děkujeme za to, že ty jsi opravdová moudrost. A proto chceme i dnes přijímat. Chceme přijímat tebe. A ukaž nám, jak to máme dělat. Požehnej toto setkání, ale zvlášť prosíme, požehnej ten čas potom, kdy se rozejdeme do našich domovů, do našich míst práce, do školy. Tam, kde, jak jsme zpívali a slyšeli v té písni, máme být tvým svědectvím. Pomoz nám být svědectvím o tvé moudrosti, o tvé lásce a o tvé moci. Amen. Drazí, posaďte se prosím a nyní společně zaspíváme první píseň číslo 543. Nakloň můj Bože své ucho a slyš, aleluja. Bože, ty dokazuješ své církvi svou moc, svou moudrost a důstojnost. Prosíme, štědře nám udílej svého milosrdenství a své moudrosti. Dej, abychom na cestě ke zaslíbenému cíli neklesli, ale obdrželi dáry tvého království. Přicházíme k tobě pro našeho Pana Ježíše Krista, tvého Syna, který s tebou a s Duchem Svatým žije a kraluje na věky věků.
Amen. Poslyšme nyní první čtení biblické, které bude z páté knihy Mojžíšové z 6. kapitoly, verše 4 až 9. Pátá Mojžíšová 6, 4 až 9. Slyš, Izraeli, Hospodin je náš Bůh, Hospodin jediný. Miluj Hospodina, svého Boha, celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou silou. Ať jsou tato slova, která ti dnes přikazují, ve tvém srdci. Opakuj je svým synům, mluv o nich, když pobýváš ve svém domě, i když chodíš po cestě, když ležíš, i když vstáváš. Přivaž je jako znamení na ruku, ať jsou značkou mezi tvýma očima. Napíš je na veřeje svého domu a na své brány. Tolik slov Písma svatého a bláze těm, kdo Boží slovo nejen slyší, ale zachovává je ve svém srdci. A jako odpověď na toto slovo vyznajme společně naši víru slovy apoštolského vyznání. Věřím Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého. Narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatý obcování, hříchu odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Razi, posaďte se, prosím, a nyní předáme slovo těm, kteří také byli na taboře, ale už před měsícem. Bohužel trošku jsme posouvali to jejich vystoupení a jejich prezentací, takže já teď předávám slovo těm, kteří byli na taboře v Tyře. Milé sestry a milí bratři v Kristu, přeji krásné nedělní dopoledne. Já jenom krátce řeknu pár slov a pak vám děti zaspívají a během toho zpívání pojedou fotky i nějaké video. Já jsem chtěl jenom velice krátce říct ty nejzajímavější věci z našeho tábora. Jinak téma bylo úplně stejné jako na chatě Lípa. To znamená, bylo to o izraelském národu, o vyvedení izraelského národa z otroctví z Egypta a připomenutí si, jaké zázraky Bůh pro ně udělal. Proto tam je i ta mapa toho Izraele. Jinak na našem táboře se taky děli zázraky, protože i když pršelo, tak jsme ani jednou nezmokli. Opravdu to bylo vymodlené. Kdykoliv jsme šli ven, tak nikdy nepršelo, i když mezi tím samozřejmě pršelo. Tady je hned první fotka společná. Všichni dostali příkaz, že se musí zamaskovat, a to z důvodu ochrany, zákona o ochraně osobních údajů. Zajímavé strašně je, že tři členky, nejdůležitější členky našeho tábora, které se starali, oni jsou v tom červeném kroužku, starali se o pokrm našeho fyzického těla, tak to pojali po svém. A udělali si masku okurkovou, to znamená, že spojili příjemné s užitečným, protože to je omlazující maska, že jo. Ale nakonec všechno dobře dopadlo, souhlasy jsme získali, takže to už je společná fotka, jenom bych se v rychlosti chtěl zmínit, že tam s námi byl klučina mentálně postižený, je v tom červeném kroužku, nikdo jsme ho neznali, nevěděli jsme, jak bude reagovat,
A bylo to nakonec to, bylo to super, protože on se zapojil do všech her. Za to patří obrovské poděkování všem oddělovým vedoucím, že trošičku na něho bylo samozřejmě potřeba dávat pozor, ale jinak to byl úplně normální kluk, tak jak tady vidíte. Akorát občas potřeboval se pohroužit do svého světa, to znamená potřeboval si odpočinout, on nebyl třeba schopný se dlouho koncentrovat, anebo některé věci chápal pomalu, ale jinak, jak už jsem říkal, se účastnil všech her, i děti si ho nakonec oblíbili, bylo to super, samozřejmě tam třeba došlo i nějakým nedorozuměním, ale jinak byl strašně šikovný, tady vidíte boty před taborem, před uklidem, a tady už vidíte boty, když je uklidil ten Kaja Sikora, jo? Takže bylo to úplně perfektní. A tady třeba, když já říkám, došlo k nedorozuměním, tak tady už jsou kamarádi. Jinak strašně zajímavé bylo, že náš tábor navštívil Mojžíš, přímo Mojžíš, a on dokonce troubil na šofar, což je taky strašně zajímavé, protože ten šofar vzniknul až později, že, než byl Mojžíš, ale uměl to a šlo mu to velice dobře. A ještě zajímavější bylo, že používal mobilní telefon, takže byl velice moderní. Jo? A jinak mi strašně připomínal Jarka Sabelu, ale nevím proč. Jinak Mojžíš nám postavil stan setkávání, úplně úžasný, takže děti se mohly seznámit přesně podle podle toho, jak je to popsáno ve Starém zákoně. Takže děti se mohly seznámit s tím, jak, co v tom stanu bylo a co se tam dělalo kdysi. No a jinak začínali jsme hned sederovou večeři, to znamená připomínka toho, proč Izraele mají svátek Pesach, že, a proč dělají sederovou večeři, proč si připomínají všechny ty zázraky. Hned na to jsme pokračovali přednáškou. Ondra Sabela udělal úplně úžasnou přednášku o Izraeli. Potom vznikly úplně unikátní obrazy umělecké, bohužel se omlouvám, oni zůstali tam v předsálku, měli být správně tady vpředu, ale nějak jsem na ně opomněl a já jich tu pak můžu ještě donést, protože se ručně malovali tak, ale že se malovali pusou. Uvidíte to potom na tom videu, tam během písničky pojede video a tam to uvidíte. Jinak probíhala výuka izraelských tanců, jo. Lektorka byla Regina Birtusová. Navštívil nás Přemek Křižánek, což je křesťanský mistr v breakdanceu, takže děti si vyzkoušeli základní kurz v breakdanceu. A potom velikou oblibu sklidilo návštěva cvičených pejsků. Jsou to pejsci cvičení na takzvané agility, což vychází z parkouru. Byly tam dva pejsci, dvě divčiny, ale hlavně potom si to, co uměli pejsci, si zkoušeli i děti. A to potom zase uvidíte na tom videu. Jinak dělali se i velice praktické věci, a to například pečení chleba. A každé družstvo si muselo udělat svůj chleba, a pak jsme to zkoušeli, hodnotili, ten chleba byl výborný. No a tady už máme první družstvo, druhé družstvo, třetí družstvo, naši úžasní odděloví vedoucí, takže kdokoliv byste chtěli pořádat tábor, tak si prosím vás pozvěte. Tady nejdůležitější členky našeho tábora, jak už jsem se zmínil předtím, starali se o náš fyzický pokrm. No a my vám teď, děti vám teď, nebo víceméně všichni vám teď zaspíváme dvě písničky. První je Šema Izrael a dole máte napsané překlad, je to přesně tak, jak bylo teď ve čtení. Slyš Izraeli, Hospodin je náš Bůh, Hospodin náš jediný, akorát, že se to bude zpívat hebrejsky, to znamená Šema Izrael. A mezi tím pojedou fotky a pojede video.
Kdybyste nevěděli, co znamená to Šema Izrael, bylo to v tom textu, tak znamená to slyš Izraeli, Hospodin, Bůh náš, Hospodin jest jeden. A teď ještě zaspíváme jednu písničku, Bůh je síla má, a prosím vás, na konci toho videa se zastavte a zamyslete se nad tím, co vám vzkazují děti, které byly na tom táboře. Oni tam nacvičili jednu úžasnou věc a zanechali vám v tom videu vzkaz. Trošičku to časově nevyšlo, sice za to se omlouvám, ale necháme už to video, prosím vás, dojet. Jak už jsem se předtím zmínil, tak tohle to jsou zrovna ti pejsci, ano, a pejsci to uměli úplně super, ale horší to bylo potom s našima dětma, kteří si to zkoušeli, jo. Ale šlo jim to taky velice dobře, tady to zrovna vidíte, jo. Měřil se čas. A ještě úžasnější bylo, když to dělali vedoucí, ti to uměli úplně nejlíp. A
už jsme na konci, takže už vás nebudeme déle zdržovat a tady přesně teď už vidíte ten vzkaz, nad kterým se prosím vás zamyslete a který jsme vlastně i zpívali. Takže já děkuji za pozornost. Bůh je síla má. Super, děkujem. Děkujem. Jako každým rokem i letos mám ty nejmenší předškolní nedělky, přecházejí děti do větší. My se s nima neloučíme, oni opravdu přecházejí do větší nedělky, protože jsou to děti, které už nastupují do druhé třídy a některé z nich už umí číst, psát, počítat. A já bych chtěla jim předat od nás jeden z nejcennějších darů, které jsme dostali v našeho Hospodina, a to je Boží slovo. Bůh je síla má a díky Pane Bože za to Boží slovo, které je vlastně naším každodenním, nebo mělo by být každodenním chlebem a takovou tou potravou duchovní a mělo by nás provázet. Učí nás a vyzbrojuje nás na všechny ty každodenní zkoušky, které už i naše děti musí odolávat v těch školách a my víme, že to mají velice těžké, protože nejvíc musí odolávat těm tlakům a pokušení a všemu. A tak bych chtěla právě prosit rodiče, aby se modlili za děti, aby si z Božího slova četli na každý den, aby toužili budovat ten vztah s Panem Ježíšem a nacházeli tu sílu, moudrost a všechno, co je třeba na každý den. A tak bych chtěla poprosit, aby přišli si Anička Tasková a Šimon Chroboček. To jsou školáci. Anička jde do druhé třídy, Šimonek taktéž. Chci také poděkovat všem rodičům, prarodičům, tetičkám, stricům, všichni, kteří přivádíte děti do společenství. A tak prosím, přivádějte nadále. Máme tady ty úžasné společenství, úžasní lidé, úžasní vedoucí a taková také jedna z prozeb, která tu určitě i padne i za naše vedoucí a všechny pracovníky, abyste i na nás mysleli ve svých modlitbách, prosíme o moudrost a o vedení. Budou následovat ohlášky, ale protože vím už teďka, že v ohláškách nám chybí jedna důležitá zpráva, a to je taková, že za 14 dní, už to nebude 14 dní, za 13 dní, 14. září, prosím, jestli máte možnost, klidně si to poznačte a hlavně nezapomeňte si to teda ten čas udělat, jsme připravili pro vás všechny, i pro vaše blízké, příbuzné, známé, děti z ulice, ze sídliště, rodinné odpoledne, sobotní rodinné odpoledne, 14. září. Proč rodinné? Já schválně říkám slovo rodinné, protože bychom si strašně hodně přáli, abyste jako rodiče přišli, zůstali tam s námi a budou pro vás, i pro vás rodiče připravené atrakce, nebo spíš bych řekla hry a soutěže, které společně se svými dětmi můžete absolvovat a je to ten úžasný čas, protože co je lepšího, než vlastně být tady v té rodině, Boží rodině a ten čas tady trávit společně. Takže prosím a srdečně zvu všechny a pozvěte se, přátelé, pozvěte, bude to úžasný čas a
určitě všechno vložíme Pánu Bohu do rukou, aby to požehnal a děti se můžou už teďka těšit na hry, máme překvapení a nebudu prozrazovat, jaké překvapení a doufám, že už příští týden budou připravené i malé plakátky, takové pozvánky právě pro vaše přátelé, pro vaše sousedy, abyste je mohli na tento den pozvat. A teďka bych si vzala s sebou do přístavby děti, které neusedí v lavicích, které se vrtí, které neudrží pozornost, ale i přesto, že je dneska pro ně připravené to slovíčko, tak si je můžu vzít do přístavby, kde s nima strávím ten čas a společně se potom vrátíme k oltáři pro požehnání, takže potom si můžete své děti tady od oltáře vzít zase k sobě. Ty děti, které poradí usedět tu pozornost tady, tak samozřejmě je pro ně dneska připravené slovo. Takže se mnou taky budou odcházet maminky s dětmi společně. To já si vemu Aničku a Šimonka, půjdete se mnou nahoru? Jo, Anička určitě, Šimonek? Jo, tak nebudu tam sama, tak pojďte. Tak hlavně jde o ty asi předškolní děti, které možná by měly problém tady vysedět. A my nyní zaspívejme první sloku z písně 294 a potom budou nasledovat oznámení. Zpíváme jenom první sloku. Bratři a sestry, ještě jednou vás vítám na bohoslužbách dnešních. Jak už to tak bývá, tak po táborových radovánkách přichází návrat do reality. Jelikož dneska 1. září znamená to, že jsme na prahu nového školního roku. Zajímalo by mě, kolik z vás tady jde zítra, nebo v září, nebo v říjnu, ať už na základní školu, střední školu, vysokou školu. Je-li tady někdo takový, kdo musí nastoupit v příštích 2 měsících do školy, tak se může teď přihlásit? Nehlaste se všichni, jenom ti, co jdou do školy. Je vás dost? Dobře. A teď prosím vás, přihláste se ti, stačí, tam, Ondro, dobře. Teď se prosím přihlaste ti, kdo se těší do školy, kdo tam budou rádi. 2, 3, 4, 5, 6. 6 zhruba. Nic moc. Řeknu vám, taky jsem se vůbec netěšil do školy. Vůbec nikdy. Začátkem září jsem byl, cítil se vždycky nějak jako před popravou. Konec svobody, konec nádherných prázdninových dobrodružství, začíná režim. Ráno do školy, ve školy, na trénink, úkoly
a tak pořád dokola. A to vám řeknu, že ta vaše škola se s tou dřívější skoro nedá vůbec srovnat. Asi to bylo tím, že učitelé měli tehdy ještě nějakou pravomoc a fyzické tresty byly zcela běžné. Museli jsme sedět v lavicích, ani nedutat, občas taky s rukama za zády, když jsme zlobili, a o velké přestávce jsme museli chodit na chodbě do kolečka, jako trestánci. Kornu tomu občas nasadila soudružka učitelka Ciompová, která, aby nám bylo přitom veseleji, organizovala hromadný zpěv ještě k tomu. Takže si dovedete představit, že toalety byly v té době vždy plně obsazené. V skutku až na čtvrteční segerinský guláš v jídelně nebylo, co bych měl na škole rád. Dokonce jsem svého času jen tak mimoděk přišel na to, že škola je pro mě vlastně úplně zbytečná. Protože buď jsem tam slyšel to, co už jsem dávno věděl, takže nuda, nebo nás učili něco, co bylo pro život vůbec nějak naprosto nepoužitelné, a nebo to bylo tak těžké a komplikované, že nemělo vůbec smysl se o to zajímat a snažit se to nějak pochopit. S přibývajícími ročníky samozřejmě, hlavně potom na střední škole, toho komplikovaného poněkud přibývalo, tudíž jsem pak musel trošku zatnout zuby, abych náhodou nestvrdnul ve té škole ještě déle, než by bylo zdrávo. To by bylo trošku kontraproduktivní. Ale vy všichni jste dneska úplně jiné situaci, než jsem byl já. Já jsem neznal Pána Boha a nežil jsem pro Ježíše jako vy. Přestože končí prázdniny, dobrodružství pro vás nemusí končit, ale začíná. Trochu jiné než o prázdninách, ale hodně důležité. Ono je velmi dobré se snažit mít dobré známky. To je skvělá vizitka, otvírá vám to vícero možností do dalšího života. Přesto se vás Pán Bůh nebude ptát, co jste měli z fyziky nebo z biologie. Jeho bude zajímat něco trochu jiného. Třeba, jak si obstál v třídním kolektivu. Byl jsi mým svědkem a světlem pro ostatní, nebo jsi se schoval, abys nevyčníval, abys zapadnul, abys měl svůj klid. Nebo rozmnožil jsi svěřejnou hřivnu, nebo jsi ji zakopal. Jsi jiný ve třídě než v kostele, nebo máš ryzí charakter. Necháš se strhnout davem, protože pro jednou se nemůže nic stát? A nebo zůstaneš pevný jako skála, protože Ježíš také zůstal pevný, i když byl 40 dní vláčen hladový po poušti? Zapřeš Ježíše, aby se ti spolužáci nesmáli? Nebo strpíš nebo nějaký ten posměch, když on strpěl za tebe mnohem, mnohem víc? Přátelé, tohle je dobrodružství. Dobrodružství na každý den, kde i když se často můžeme cítit třeba poražení, jsi stále vítěz. A každý tvůj spolužák bude jednou se ohlížet na svá školní léta a řekne si třeba tohle. No, choval jsem se jako osel. Na některé věci bych raději zapomněl, ale ten Tonda, to byl vždycky charakter. Smáli jsme se mu, protože jsme byli blbí. Divím se, jak to s náma mohl vydržet. Ale on nám to nikdy nevracel, ani nevyčítal. Nežaloval, neskazil žádnou legraci, ale vždycky znal míru, aby se to nezvrhlo špatným směrem. Kdybychom ho tenkrát víc poslouchali, nemuseli bychom se dostat do tolika průšvihů a nemusel bych se za ně dnes stydět. Musím se ho zeptat, odkud měl tolik síly, že by od toho svého Boha. S Ježíšem se ve škole nemůžete nudit. A cokoliv vás trápí, můžete mu to říct v modlitbě. A určitě vám to doporučuji, protože je dobré se modlit také za své spolužáky. A obzvlášť za ty protivné. Pán Bůh odpoví v pravý čas. Pane Bože, chci ti poděkovat za celý ten uplynulý čas,
čas prázdninových dobrodružství za všechny vedoucí, kteří byli ochotní se věnovat dětem a že jsme mohli dnes vidět také takové úryvky z těch jejich radostných dní na táboře, tak jsem ti vděčný, že se všichni mohli, nebo téměř všichni vrátit v pořádku a že teď zase stojíme na prahu nového školního roku, což je změna nejenom pro děti, ale také pro rodiče, kteří se budou dětem doma věnovat, ať už při úkolech učení, nebo jim chystat zase svačně do školy a zařizovat jiné záležitosti týkající se školy. Tak tě chci poprosit, abys nám všem v tom dodával síly, všem studentům a žákům dostatek odvahy být tvými svědky, spoléhat na tebe a chodit na každý den do té školy s tebou ruku v ruce, aby se nebáli zůstat pevní jako skála. Pane Bože, prosím také za ty, kteří do školy nemohou, kteří jsou nemocní, ať už jsou mladí nebo staří, prosím, abys na ně vkládal svou uzdravující ruku, abys je potěšil svým slovem na každý den, aby daroval řešení pro jejich problémy a nemoci. Amen. Ještě trochu těch oznámení. Dnes proběhne sbírka na Evangelickou akademii, takže všem za každý dar děkujeme. A také proběhne požehnání pro všechny žáky a studenty, učitele, profesory a rodiče. Akce v příštím týdnu si můžete přečíst na vývěsce na kostele, proběhnou tak, jak jste zvyklí, jenom bych vypíchnul, že v pátek v 17 hodin se opět koná setkání dorostu a v 17.30 střední generace. V neděli potom v 17 hodin setkání mládeže. V sobotu 7. září proběhne sborové setkání žen, na které jsou zváni všichni, tedy nejenom ženy, i muži. A to setkání má název Svou cestu svěřit Hospodinu. Doufej v něho, on sám bude jednat. Hostem bude misionářka z Horní Suché Josefa Klozova. Zazní témata jako osobní svědectví života s Bohem, jak aplikovat křesťanskou víru do života, Boží moc v životě křesťana, uzdravování skrze modlitby, za uzdravení, cestování po Izraeli a další. Setkání se bude konat ve sborovém sále, takže můžete pozvat své přátele a také nezapomeňte na nemocné, tedy pro které to setkání je zvláště vhodné. Takže v sobotu 7. září v 16 hodin. Příští neděli 8. září budou bohoslužby v 9 hodin české s Večeří Páně a v 15.30 odpolední ve Vzputné Lhotě. Rodiče dětí narozených ročníky 2004 až 2006, tak můžete přihlašovat své děti na konfirmační vyučování a první setkání proběhne již příští pátek 6. září 15.30 ve sborovém centru. Přihlášku najdete na sborových webových stránkách. Stále hledáme kostelníka. Place vám funkce, takže kdo o někom víte, nebo sami máte zájem, takže se můžete hlásit u staršostva nebo farářů. Také pokračuje možnost finančně podpořit zhotovení altánu do sborové zahrady. Příspěvek můžete složit v kanceláři sboru. Vychází nové číslo nedělních listů, doufám, ve kterém najdete reportáže, zajímavosti a fotky dětských táborů, rozhovor se Zdenkem Marošem či pravidelné rubriky, jako vždy u toho bočního vchodu za 12 korun. Další sborový víkend v Malenovicích, jak bylo posledně oznamováno, se bude konat od 18. do 20. října. Podrobnosti ohledně pobytu najdete na plakátech a pozvánkách. A kdo máte zájem, tak kontaktujte organizátory Otmara Humplika nebo Zbyška Motiku. A po bohoslužbách tradiční setkání
u kávy a čaje rozhovory. Drazí bratře a sestry, asi nemusím vám připomínat, že dnes máme 1. září 2019. Jsou známí naše děti. Děti, co pro vás znamená datum 1. září? Radost nebo smutek? No, podobně to měl Marek Schulhauser, ale u něho se už to asi změnilo z toho, co jsem slyšel. U vás ještě ne. Netěšíte se na školu? Není to tam moc vidět. Já jsem si říkal, že asi vám bude smutno, protože dnes je 1. září, měli byste být ve škole a jsme v kostele. Tak aby vám ta škola nechyběla dnes, tak jsem si říkal, že dnes vám udělám první vyučovací hodinu. Co vy na to? Souhlasíte? Jo, tam někdo souhlasí, slyším. Nemusíte se obávat, hodina bude vypadat trošku jinak. Bude kratší než ta ve škole, to znamená, nebude 45 minut, jenom 40, ne, bude ještě kratší. Uvidíme dnes, jaké vyučování poskvrl pán Ježíš, který byl učitelem pro mnohé, ale konkrétně, které poskvrl Martě a Márii. To byly dvě sestry, které bydlely v Betánii. To je taková hodina vyučování, která přestože se koná doma, je velice zajímavou hodinou, protože je tam jiná situace. Ne vy, žáci, jdete do školy, ale učitel jakoby přichází k vám domů. Přichází k těm, které chce něco naučit. Tak já vás nyní poprosím, abychom všichni povstali a já přečtu právě ten příběh z Lukášovo evangelia z 10. kapitoly od verše 38. Když šel Ježíš s učedníky dál, vešel do jedné vesnice. Já vám jenom řeknu, že to byla určitě Betánie, to víme z jiných míst. Tam jej přijala do svého domu žena jménem Marta, která měla sestru Marii. Ta si sedla k nohám Ježíšovým a poslouchala jeho slovo. Ale Marta měla plno práce, aby ho obsloužila. Přišla k němu a řekla: Pane, nezáleží ti na tom, že mne má sestra nechala sloužit samotnou? Řekni jí přece, ať mi pomůže. Pán jí odpověděl: Marto, Marto, děláš si starosti a trápíš se pro mnoho věcí. Jen jednoho je třeba. Marie volila dobře. Vybrala si to, oč nepřijde.
A my, náš Pane Ježíši, ti děkujeme za to, že ty máš pro nás to nejenom nejdůležitější a nejlepší. A nedovol nám, abychom o to přišli. Amen. Sáďte se, prosím. Razi, než se přeneseme do Betánie, tak představme si, že jednoho krásného dne vidíte, že k vašim dveřím vašeho domu nebo vašeho bytu blíží se Pan Ježíš. To znamená, jestli máte barák, tak vidíte, že vchází do zahrady a za chvíli bude klepat na vaše dveře. Nebo jestli bydlíte v paneláku, tak z okna paneláku vidíte, že se blíží tam do dveří a za chvíli vyjede vytáhem a bude a zaklepe na vaše dveře. Kdyby se tak stalo, tak jak byste na to zareagovali? Neohlásil se, nezavolal nejdřív, nedomluvil si schůzku, prostě Pan Ježíš si přišel, zaklepal na dveře, klepe na dveře a co vy na to? Co děláte? No, myslím si, že možnosti jsou minimálně tři, a to se týká nejenom dětí, ale i dospělých. První je taková, že spanikaříš a řekneš si, co teď? Nemám nic sladkého ke kavě a když bude chtít zůstat na oběd, tak já nemám ani nic v ledničce. A potom přemýšlíš, zda vůbec otevírat dveře nebo prostě předestírat, že nejseš doma. A nebo druhá možnost, děláš během toho, než Pan Ježíš dojde ke dveřím, děláš rychle přípravy. Uklízíš, mamce řekneš, uchystej něco a mamka na to, skoč pro rohlíky, pak ti něco uchystám. A tak se ve dveřích míjíš s Panem Ježíšem a říkáš mu, hned jsem zpátky, Pane Ježíši, jen pro něco skočím. Posaď se tady v obyvacím pokoji, udělej si pohodlí. A když se vrátíš, vidíš, že Pan Ježíš si už udělal pohodlí, ale například tvůj bratr nebo tvá sestra sedí vedle Pana Ježíše, jako by i ona nebo on byli hosty. Místo, aby něco připravili, přichystali, aby se podívali, zda je záchod a koupelna uklízeny. A prostě cítíš, jak ti do hlavy stoupá krev. Tam asi vnímáte tu Martu z Betáně, která prostě takto zareagovala. A nebo ještě je třetí možnost, těch možností asi je víc, ale třetí, na kterou jsem si pomyslel. Jsi klidný, otevíráš dveře, žádná panika, vždyť Pan Ježíš tu není poprvé. Sice nezavolal předem, aby mi informoval, že má v plánu přijít, ale když už tady je, tak si posedíme, popovídáme. A když mu vyhladne, sám si o něco řekne. A mezi tím položíme na stůl vodu a čas nám prostě bude pěkně běhat. Jak bys přijal Pana Ježíše doma? Jak bys ho přijal, kdyby tě chtěl právě navštívit doma? Možná někdo z vás odpoví, no, co je to za otázku? Přece Pan Ježíš už 2000 let do Betaně nechodí, vůbec už lidi nenavštěvuje doma. Ale drazi, to je ta první lekce, nebo první věc, kterou vás bych chtěl dnes naučit, nebo vám možná připomenout, možná, že je to věc, kterou znáte, kterou víte. Pan Ježíš stále chodí po domech. To znamená, on chce být přítomný v našich domech. Teď si ty v jeho domě, protože kostel nazýváme Božím domem, sice to není jeho domov, kde on jenom bydlí, protože Pán Bůh je všude, ale je to takové místo, kde se společně potkáváme a také je tady přítomen Pán Bůh. A protože je neděle, že jsi přišel do kostela, tak se podle toho oblekl. Možná snažíš se způsobně chovat, což oceňuju, protože kvůli tomu se mi dobře mluví. No a to, na co čekáš, to, že se tu možná něco o něm dovíš. A to, že ho nevidíme, neznamená, že prostě Pan Ježíš tady není. Naopak, on opravdu tady s náma sedí. Ale co, když zítra bude chtít přijít k tobě domů? Pozveš ho dál? A nebo mu řekneš, aby přišel jindy?
a předtím to telefonicky oznámil, a nebo budeš předstírat, že nejsi doma? Budeš mít vůbec na něj čas? Nebo ho ze slušností necháš sedět v obyvacím pokoji, aby počkal, protože jsi teď zabrán do něčeho důležitého, o čem si myslíš, že prostě to nelze odložit? Možná ho pozveš dál, ale budeš se bát s ním upřímně rozmlouvat. Přece pan Ježíš to je ten, který všechno ví. Dokonce, který všechno ví o mně. A tak budeš možná někde v kuchyni a odtamtud mu budeš klást zdvořilé otázky a přitom připravovat možná nějaké jídlo. A možná si řekneš, ať mu dojde, že dnes by mohl navštívit opravdu někoho jiného a ne akorát mě. I začneš mu nosit čipsy, tyčinky, kofolu, abys nějak vyplnil chvíle trapného mlčení. A nebo se k němu posadíš a strávíš ten čas spolu s ním? Drazi, pan Ježíš chce navštěvovat naše domovy. Ale možná zde pořád sedíš a přemýšlíš, o čem to ten pastor dnes mluví. Jaká navštěva pana Ježíše? Kdo kdy viděl, že by pan Ježíš chodil a navštěvoval lidi u nich doma? Drazi, i když ho nevidíme, tak on tam přichází a klepe na naše dveře. Ale tady je ještě druhá věc, kterou bych vás chtěl naučit. Druhá lekce. Dnes budou tři. Přísahám velice krátké. Než si pan Ježíš udělá u nás pohodlí, u nás doma, tak pamatuj, že chce najít nejdřív své místo v našich srdcích. A to je právě ta věc, kterou vám chci říct a nějak zdůraznit. Těmi domy, těmi byty, ve kterých pan Ježíš chce být nejen hostem, ale chce být panem domácím, tím na něm vše záleží, těmi domy jsou naše srdce. On tak, jako zavítal do domu Marty a Márie, tak bude čekat na tebe doma, to znamená ve tvém srdci, každý den. A nebo před domem, před tvým srdcem, podle toho, zda jsi ho už pozval dál, anebo ne. A požádá tě, abys mu věnoval čas. Ne proto, že on to tak moc potřebuje. Ano, on chce s tebou trávit čas. Ale ten čas potřebuješ především ty a já. Každého dne nového školního roku tomu bude tak, že jakmile vstaneš, tak on už tam bude sedět. A bude se ptát, máš na mne čas? Chci si s tebou popovídat. A když ne ráno, no tak škoda, pak večer. On tam bude stále. Pamatuj, že tvoje Bible, která možná leží někde na stole nebo na poličce, a takový ten tichý vnitřní hlas, který ti říká, věnuj čas modlitbě, pomodli se. To je právě ten pan Ježíš, který tam na tebe čeká. A pokud chceš, aby tvé dny byly skutečně krásné, pokud chceš si opravdu užívat ten nový školní rok, jestli chceš každý den být vítězem ve všech tvých záležitostech a každý večer si pak říct, byl to dobrý den, tak začni tak jako Marie. Začni ten den tím, že prostě panu Ježíši věnuješ čas. Začni rozhovorem s panem Ježíšem. On chce mluvit k tobě, ale také čeká na to, co řekneš mu ty. To je ta druhá lekce. Tím domem, tím bytem je tvé srdce. A třetí věc. Pan Ježíš v Betánii byl, jak jsme četli, přijat Martou a Marí. Pamatujete si, kdo tam ještě bydlel v tom domě? Oni měli bratra, ano? Lazar, ano, to byl jejich bratr. Ale tady čteme, že byly jenom ty sestry. Vidíme, že každá pana Ježíše přijala jiným způsobem. Bylo to tak, že jedna ho přijala dobře a druhá špatně? Pokud ano, tak která ho přijala dobře a která špatně? Já
Já vám řeknu takovou věc. Mně se zdá, že obě učinili opravdu něco dobrého. Neřekl bych, že jedna dělala špatně, druhá dobře. Protože v církvi je místo jak uctívání Pana Boha, Pana Ježíše, to znamená na ten čas, který věnujeme jenom jemu, ale v církvi také je čas na službu, na tu aktivitu, na to, abychom něco dělali. Ale akorát v té chvíli, kdy přišel Pan Ježíš, v té chvíli si to právě vybrala Marie. Protože ona se rozhodla, že nejdřív si sedne, poslechne, co Pan Ježíš říká, a pak bude mít čas, aby mohla něco dělat a sloužit. V jejím případě to bylo tak, že Pan Ježíš je navštívil, ale on na druhý den možná už odešel. Takže chtěla využít ten čas, kdy tam byl. No a Marta byla takovou velice akční ženou, takže ta se nejprve vrkla do víru práce, protože samozřejmě, že Pan Ježíš tam nepřišel sám, on určitě přišel i se svými učedníky. Takže ona věděla, co to znamená vypravit jídlo pro tolik lidí. Ale vidíme, že místo radosti z té práce, z té služby, tak v jejím srdci se objevila hořkost a nervozita. Razi, jestli sloužíte Panu Bohu jakýmkoliv způsobem a nemáte z toho radost, tak možná musíte změnit ty priority, to pořádí. A nejdřív tak, jak Marie, si sednout s Panem Ježíšem a o tom popovídat. Takže, drahé děti, drahá mládeži, studenti, pokud chcete, aby vaše dny byly opravdu radostné, věnujte nejprve čas Panu Ježíši. Každý den. A pak konejte, pak dělejte vše ostatní. Samozřejmě to se netýká jenom vás, kteří jdete zítra do školy, ale každého z nás, protože celý náš život je takovou boží školou, ve které se pořád učíme. Drazí, slíbil jsem, že bude krátce. Bylo krátce nebo ne? Tak doufám, že bylo to kratší než obvykle. Zaspívejme nyní píseň 512, ve které se právě chceme soustředit na našeho Pana Ježíše. A potom se ještě budeme modlit. Já si myslím, zvlášť vy, kteří jdete do školy, že takovou chvíli s Panem Ježíšem je také i tato chvíle. A to, že věnujete volný den neděli právě proto, tak věřte mi, že to bude jenom
pro vás požehnáním, že to bude taková krásná investice na celý školní rok. Samozřejmě očekávám, že budete tady nejenom dnes, ale každou neděli. Drazi, chceme se modlit. Chceme, věřím, že to, co jsme slyšeli, bylo tím slovem, které pan Ježíš měl pro nás, ale chceme i my mu něco říct. A dobře víte, že dnešní den, a zvlášť dnešní den, je takovým i smutným výročím. Protože co se stalo 1. září roku 1939? Začala druhá světová válka. To byl také den, kdy mnoho dětí mělo jít do školy, nejenom dětí, mládeži. Ale na mnoha místech bohužel škola musela být přerušena právě proto, že vznikla válka, která trvala skoro 6 let. Proč chceme na to pamatovat? Protože to je také určitá lekce pro nás. Učíme se jak z toho, co dobré, tak i z toho, co špatné. Drazi, během druhé světové války zahynulo nebo zemřelo mnoho lidí. Tou skupinou, na kterou se bohužel nacisté zaměřili, především byli Židé. Ale samozřejmě zahynulo mnoho dalších během druhé světové války. Kdo z vás byl na takových místech, jak koncentrační tabory, tak aspoň trošku máte tušení o tom, co bylo. Jsou mezi náma i ti z vás, kteří možná z dětství nebo i mládí pamatují ještě tu dobu. Chcel jsem modlit o opravdovou moudrost pro dnešní svět, a zvlášť pro ty, kteří jsou u moci, kteří vládnou různými národy, aby nejenom k něčemu takovému nedošlo, ale aby to, co se teď špatného děje ve světě, aby také Pán Bůh zastavil. Protože dobře víme, že od konce druhé světové války do dnešního dne v různých válkách zahynulo mnohem víc lidí, než během druhé světové války. Takže ani nebylo třeba třetí světovou válku a v různých bojích zahynulo víc lidí. Takže ta válka, to, co ďábel začal také i před 80 lety, bohužel to neskončilo. A chceme se modlit o opravdový pokoj, nejenom ten, nevím, jestli se tak říká, militární nebo politický, ale též i o ten pokoj v našich srdcích, protože to je ten začátek opravdového pokoje. Takže to je to první téma, na které chceme dnes pamatovat. Chceme pamatovat na vás, kteří jdete do školy, už se za vás modlil bratr Marek Schulhauser, ale chceme na vás pamatovat během celého školního roku, aby to ta školní docházka pro vás nebyla utrpením, ale opravdu, jak Marek tady řekl, aby to bylo pro vás přigoda, jak je český? Dobrodružství, ano. S Panem Ježíšem, pamatujte, to je jen možné. To je druhé téma. A třetí téma je takové trošku moje osobní. Nevím, jestli si uvědomujete, že já už jsem mezi váma přesně 10 let. To znamená, před 10 lety jsem začínal práci ve vašem sboru. 1. září 2009. Teď už se nemůžu vymlouvat, že jsem tady jenom pár let a špatně mluvím česky. Takže budu se snažit s tou češtinou ještě pokračovat. Ale to není asi ten nejdůležitější problém. Já vás chci prosit, abyste i na mě pamatovali, na naši rodinu, ale tímto i na celý váš sbor, protože samozřejmě to takové moje výročí týká se i vás, aby se v našem sboru opravdu konala Boží vůle. Jak nejenom skrze mě, ale skrze i bratra Mojmíra, skrze celé staršostvo, skrze každého z vás, kdo je jakýmkoliv způsobem zapojený do služby, skrze každého z vás, kdo je členem tohoto sboru, anebo prostě přichází a navštěvuje náš sbor. Kéž bychom se během dalších měsíců a let opravdu cítili jak tady, jako doma, a kéž bychom prožívali opravdovou radost, ale takové kéž i to správné vybavení pro to, abychom sloužili nejenom tady, ale všude, kde jsme každý den. Na místech naší práce, v našich domácnostech, ve škole,
nebo na místech, kam nás Pán Bůh posílá, které nám ukazuje, že máme tam právě sloužit. Takže já bych teď nabídl, jestli můžeme věnovat možná tak minutku na takové tiché modlitby. Poprosím vás, abyste všichni povstali. Věnujme minutu ticha nejenom paměti těch, kteří zahynuli v různých válkách, nejenom během druhé světové války, ale každá minuta ticha je minutou takového tichého rozhovoru s Panem Ježíšem. Aby opravdu naplnil naše srdce pokojem, abychom my byli těmi, kteří vnášíme pokoj tam, kde jsme, a také, aby jeho pokoj nás vedl i v našem sboru. Že nemusí se tady na tomto místě ani nikde v Evropě dít to, co se dělo před 80 lety. Ale Pane, si uvědomujeme, že na mnoha místech ve světě pořád není pokoj, že pořád jsou různého druhu války, boje, že pořád nenávist jednoho člověka k druhému často rozrůstá se do velikého problému i mezi národy. A proto tě, Pane, prosíme, abys ty veškeré boje, veškerou nenávist chtěl zastavit. A všechna srdce lidské vyplnit tvým pokojem. Pane, děkujeme ti za to, že můžeme s tebou začínat tento nový školní rok, ale prosíme tě, aby během toho školního roku, abychom měli jak čas pro tebe, tak i čas na aktivitu, na službu, která bude službou pro tebe a pro požehnání ostatních. Pane, ty nás používej tam, kam nás posíláš. Ty nás používej tam, kam nás chceš mít. Abychom žili pro tebe a tobě sloužili. Tobě odevzdáváme každého mladého člověka. I všechny děti a mládež, kteří jsou tady, ale kteří žijí na každém jiném místě. A prosíme, abys ty jim žehnal. Abys ty, Pane, byl tím hlavním učitelem pro každého z nich. Aby na školách, Pane, se vyučovalo to, co je pravdou, to, co je dobré, to, co bude vědou, která bude pomoci těm lidem jednou v jejich samostatném životě, práci a službě. Děkujeme ti, že jsi mezi náma. A prosíme, abys ty měl své místo jak v našich domovech, tak i v našich srdcích. Abychom vždycky pro tebe měli čas. Proto přicházíme k tobě, Otče, právě skrze tvého Syna, který je pro nás vzorem, ale je také pro nás tím, který chce nás vést. A v jeho jménu k tobě přicházíme a tak společně jako tvé děti ještě voláme. Otče náš, který jsi v nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš bezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky věku. Amen. A pokoj Boží, který převyšuje naše pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl v Ježíši Kristu, našem Pánu. Amen. Posaďte se prosím. Za chvíli vás chceme pozvat s bratrem Otmarem Kumplíkem k požehnání, které chceme vám předávat. Chceme vám žehnat na nový školní rok. Než to uděláme, zaspíváme ještě druhou a třetí sloku z písní, kterou jsme už zpívali, 294. Já jsem myslel, že víc lidí bude znát tu píseň, zvlášť možná starší. Já bych poprosil varhaníka, abychom ji zkusili zaspívat trošku pomaleji, protože potřebujeme také čas pro to, abyste ti z vás, kteří budou chtěli, prošli tady kolem oltáře, protože dnes chceme také udělat sbírku na Evangelickou akademii, to je instituce v naší církvi, která se zabývá vyučováním, vedení různých vyučovacích středisek a škol.
Takže nejdřív vás poprosíme, abyste jak zpívali píseň, tak přišli a složili svůj dar. Pamatujte na to, abyste u oltáře ne rozmlouvali s sebou, ale aby to byl čas na rozhovor s panem Ježíšem také. A po této písni a po této sbírce potom vás chceme pozvat všechny žáky, studenty, učitele, rodiče, abyste přišli pro požehnání. Takže zpíváme píseň 294, druhou a třetí sloku. Tak děti už tady přistupují k požehnání, ale je tady ještě místo, tak já srdečně zvu další děti, veškeré všechny studenty, také zveme učitele na každé úrovni vyučování, také učitele nedělní besídky, všechny profesory, kteří jsou možná mezi námi, ale pamatujte, že i vy jako rodiče jste ti hlavní učitelé vašich dětí, protože to, čeho se děti mají naučit, tak to vynášejí především z našich domovů, z našich rodin.
Tady ještě je místo, takže vyplníte ta místa, která jsou možná prázdná, jo? A že to, že společně zahajujeme ten nový školní rok, to je takový ten možná základ, ale teď Pan Ježíš bude chtít stavět na tom, co On vám řekl, co vám předal do vašich srdcí, a přejeme si, doufám, i my jako zborová rodina, aby tento školní rok byl i pro nás rokem opravdu dobrým, požehnáným, proto chceme se mu odevzdat do jeho rukou. Proto přijměte i vy všichni Boží požehnání, povstaňme. Pán Bůh požehnej a ochraňuj nás. Pán Bůh rozsvěť tvář svou nad námi a budíš nám milostiv. Pán Bůh obratíš tvář svou k nám a dejš nám svůj časný i věčný pokoj. Amen. Na závěr zpíváme píseň 673 a potom vás zveme samozřejmě na další setkání u kávy a čaje rozhovoru. Asi budeme moci i zhlednout ty obrazy, o kterých říkal brat Přemek z Tyry, takže srdečně vás zveme, abyste neutíkali hned, ale ještě s námi zůstali.